Takže to, takže se pýtají rádi, že vy se asi ptáte, co tady, vy jste tady asi od začátku nebyli, že jsme to tady. Ano, mistr Patrik. Mister, pozor. Něco vymyslel. Vymyslel pro sledovnici, ale protože nějakým způsobem nemůžete tam být na tom místě, které jsme si mysleli, ale nakonec všechno je k něčemu dobré. Bude tady pro vás a kdykoliv. Jedná se o sedlnické sněženky. Jak víte všichni, určitě, sedlnice je jeden ze tří oblastí v České republice, které jsou zaplaveny sněženkama. Sedm lokalit, v březnu, přijďte, bude toto opravdu stát za to. Takže Patrik vymyslel tuhle tu krásnou událost. Já to můžu otevřít. Musíš. A dívejte se na to, co on vytvořil pro sedlnici, ale ne pro sedlnici. Pro tenhle ten duch, pro tohle to místo. To je ta nádherná věc. Vidíte to? To nevadí, on padá, to je dobře. Sněžinkové království je vlastně toto, co nás tady čeká, nebo kde se nacházíte. A proto jsme to přehodili touhletou vlajkou. Takže, my vás vítáme ve Sněžinkovém království a prosím vás, bavte se dneska, jen co to nejvíc půjde. Jenom vás poprosím, jo, děkujeme, ano, potleskám Pepovi. Pojďme udělat kruh kolem ohně, když ho máme. Pojďme to tak nějak posunout, ať se tu vlezeme.